Nejsme nezničitelní. Myslím, že je to tak. Je to neuvěřitelné, jak jsme v rukou osudu. Některé věci mají cenu, aby se za ně bojovalo. Některé city nikdy neumřou. Nežádám o další šanci. Chci jen vědět, proč. Není to snadné odejít z domova. Není to jen tak dávat jen dobré. Nechci propásnout čas. Nechci tě táhnout dolů. Ale cítím se jako vězeň. Jak cizinec v bezejmenném městě. Vidím jen rozlobené tváře. A mám strach, že bychom to mohli být ty a já. Mluvit o tom, co mělo být. A myslet na to, co jsme očekávali. Není to lehké.